Rachna, kachna, toto letělo! Horáček posílá před bránu, Rachůnek na pál, gól! Gól! Rachůnek prostřelil, 7 sekund před koncem vyrovnává na 2-2. Rachna, kachna, toto letělo! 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 Pro proti Finům Lukáš Kašpar, celá střídačka se drží kolem ramen. Kašpar se rozjíždí proti Gustafsonovi. A gól! Lukáš Kašpar zase vytáhl svůj klenot. Backendový plafák, roztáhni mi nohy a já tam dám toto už tak, jak se sluší a patří.